tam se přesně rozkačí. A tam budeme se dávat každé ráno. Takže ahoj, vítejte u nového videa. Tentokrát je to vlog z Řecka, kam jsem jela na dovolenou se svými rodiči. Já jsem vlastně cestovala z Dánska v úterý, byla jsem jeden den doma a pak jsem vlastně ve čtvrtek hned odlítala. Musela jsem vstávat ve 2 ráno, což nebylo úplně ideální, protože jsem neměla dospané ještě z toho letu z Dánska. Každopádně jeli jsme pro naše známé, kteří jeli s námi na tu dovolenou. Pak jsme odlétali z Brna, tuším se to jmenuje Brno Tuřany. Byl to první ranní let, takže tam nebylo moc co řešit. Jediná věc, co se stala, byla ta, že byla hrozná mlha to ráno, takže jsme čekali asi 1,5 hodiny v letadle, než ta mlha jakoby sleze. Mezitím jsme s mamkou pozorovali tady tu bažantici, co běhala po letišti, a hrozně jsme se u toho nasmáli. A pak vlastně po 1,5 hodiny zpoždění jsme odletěli. Z letiště jsme jeli autobusem a vlastně dojeli jsme do takového městečka, odkud jsme měli jet trajektem, akorát tím, že letadlo mělo zpoždění, tak jsme museli čekat na další trajekt. Takže jsme se tak jako vyprocházeli po tom městečku, dali jsme si kafe a prostě pak jsme vlastně odjeli tím trajektem. Takže tady kuchyň, tady spím, koupelna, tady tomu oknu moc nerozumím, jak se to zavírá, oh. Co se s ním dělá, další zrcadlo, tady je balkon, což je velice pěkné. Okay, takže asi je 9 hodin večer, tady je posun o hodinu, tuším, ale to vůbec nevadí, každopádně moji rodiče, oni šli se svýma kamarádama, s kterými tady i přijeli, a dnešek byl už extrémně náročný a já jsem spala tak 2 hodiny a celý den jsem fakt cestovala. Udělala jsem si protein, protože tady v Řecku tak prostě tady nejsou veganské bílkoviny, takže jakoby já nemám co jíst. Jakoby na to, že vlastně jsem ještě ráno nevěděla, kam vůbec jedeme tady do Řecka, tak je to docela dobrá dovolená. Myslím si, že to tady bude super. Jsme tady teda jenom na 6 dní, ale myslím si, že to bude fajn. Apartmán je v pohodě, dejme tomu, ačkoliv moje postel je tady. A tady je kuchyň, takže to mě trošku znepokojuje, ale to nevadí. Jinak my zítra vlastně jdeme na výlet na takový ostrov, myslím. A těším se, ačkoliv je to jakoby celodenní výlet a já bych radši teda spala celý den, tak se těším a já jsem fakt strašně unavená, takže to je asi tak rychlý update. A rich man's world, I have turned the soul of this beautiful land, but the přesně rozkačí. A
tam budeme se dávat každé ráno. Tak tam jdeme. Takže táta nám donesl drinky. Akorát jsme přišli z výletu, ale tohle je první jídlo, nebo první, vlastně druhé jídlo dne, protože ráno jsme měli v 7 sraz, ale probudili jsme se v 6.30, takže jsem nestihla se ani najíst, ani nic, takže doháním jídlo, které jsem dneska neměla. To máš spoustu. No tam to roste. To ne. A strašně jsem radší. Ne, jenom ty, no, protože mě to se nelíbí. Normálně to nejde poznat. To je úžasné. Už tam přestan pracovat v tom městě. Přestan tam pracovat. Pracuje tady, jestli jo, ale jenom ty dlouhé. Tady jsme se šli s mojí mámou na ryby. Můžu říct, že bylo to zajímavé vidět, ale pro mě jako pro vegana to nebyl úplně že gurmánský zážitek, ale mojemu tátovi to udělalo radost, takže tak. Jinak tady je ta kočka, co vidíte, tak je úplně že nejkrásnější kočka, co jsem kdy viděla. Maluju se po strašně dlouhé době, takže je to velice, velice významný moment. Jo, a jinak to jídlo, co uvidíte v následujících minutách, tak to rozhodně nebylo veganské. Ale kdybych nejedla aspoň to, tak v Řecku asi nepřežiju. No, my jsme tady ale na pizzu, takže kde je pizza? Pizza, tady je pizza. Oni mají vegetaria, tady. Taky si nalit, asi je to sedmička, nebo možná. Disgusting.
Tak, tohle je náš předposlední den. Ok, takže tohle je úplně poslední den tady v Řecku. Zítra ráno už jedeme domů, vlastně jedeme autobusem na letiště a pak letíme zase zpátky do Brna. Pak vlastně budu v Česku asi 2 dny, pak se stěhuju do nového města, do nové země a jsem strašně se těším. A myslím si, že tady ta dovolená byla úplně, že nejlepší dovolená na světě, jako fakt reálně to byla, že nejlepší dovolená ever. Myslím, že jsem tady právě se jako odpočinula a můžu zase jako pokračovat v svém životě, že jsem teď jako vypadla na chvíli z reality a zase mám tu energii svoji a můžu prostě zase jako jít dál. Takže tak. A teď jdu na pláž. A nemůžu se... Nevím. Těším se na všechno.